Bo víš, co to tady je kolem tebe všecko? To je železo, bracho. Hej, hej, poslouchej, slyšíš mě? Pračko, já tě teď nejvíc chytám. To je gym. A jestli chceš přežít v betonové džungli velkoměsta, jestli chceš přežít v betonové džungli velkoměsta? Jo, bračko, víš, co chci? Je přežít dvakrát. Dobré, protože... Víš co, ti, nemluv mi do toho, když já teď chci něco říkat. Dobré. Díky, můžu? Jo. Mám prostor? Jo. Díky, jo. Díky. Jo. Víš co, já chci? Já se ti chtěl říct, že když mi vyleze bradávka, tak nám jakoby zablokují účet na YouTube. Hej, poslouchej, ty mluvíš, jak by tady byla nějaká kamera? Takhle, bračko. Dobré. Ukaž mi to. Hej, počkej. Ty žlebe! Přesně, Mojmír.